Vás vítám u mýho druhého let's play na hru Clash of Clans. Takže co se tu změnilo? Dal jsem si Ermikem do takovýhle ohrady. Budu si dělat třeba, že si takhle něco koupím a dám si to prostě do ohrady. Přijde mi to lepší. A má to taky hodně lidí takhle. Takže tady vidíte, že mám už 57 vojáků. A tady taky, takže jich mám dost. Takže to neprohraju určitě. A jdeme si zaútočit na někoho do multiplayeru. A můžeme zkusit i nějaký těžší. Dáme další. Ukaž. Ten tady toho mám málo. Zkusím nějaký těžší. Ten tady zase nic nemá. Ten toho tu má málo. To bych toho získal málo. Tuto bych mohl zkusit. No, jdeme na to. Zkusíme to. Mám jich 32 těch vojáků. Takže tak to dám. Teď nevím, jestli když teď nebudu utrácet ty vojáky, těch 15, co teď mám, tak jestli mi zůstanou, to jsem ještě neskoušel. Asi je nechám. A uvidíme. Jinak už jsem v nějakém klanu, který se jmenuje Žebráci 23. Takže tak. A můžete mi dolů do komentářů napsat třeba, jak se jmenuje váš klan, jestli nějaký máte, a já tam klidně půjdu, který bude nejlepší. Teda. Takže si počkáme, až to vyhrajeme. Už jenom 2 Ermikenky a máme to. Poslední. Dali jsme to. Tady vidíte, co jsme dostali. A jdeme domů. Jo, zůstali mi ty vojáci tady. Dobrý. Zabereme si to. Už mám 287 trofejí. Takže dobrý. Jinak před chvilkou, když jsem hrál za kamerou, tak jsem tady si mohl vzít 2 achievementy. Dostal jsem dohromady 10 gemů. Už jich mám 170. A teď si tady upgradeuju Ermicamp na level 3. A tady si kupuju mortar, jak jsem říkal. Trvalo to 7 hodin, už to trvá 5 hodin. Kdyby nikdo neviděl, tak to je tuto. Jo? Takže potom se budu upgradeovat i tady Gold Strouch. Town Hall stojí 25 000, takže na to budu šetřit hodně dlouho. A nebo že bych si zlepšil potom i kanon, to teď nevím. Chtěl bych tady odstranit ty kraviny, protože mi tady překáží a potřebuju to odstranit, abych tu měl víc místa. Tady vidíte ten klan. Ukážu. Jsme tu jenom 4, já nevím, proč jsem sem šel, ale žádný jiný prostě nemůžu najít. Takže mi právě napište dolů do komentářů. A já do nějakého půdu. Co bychom tu ještě dělali? Tady nevím, co dělat. Takže já bych ten let's play asi ukončil už. To byl takový útok. Nebo že bychom si dali ještě jeden.
Dáme si ještě jeden. No, mám málo vojáků, ale... No, já to s nima zkusím. Snad to dám. Dáme jiný. To asi nedám s těma 15. To bude těžký. A do toho bychom mohli dát, tady máte ty kanony oba na level 1. Takže to snad dáme. No, mohli bychom to dát. Jo, to dám. Oni jdou všichni úplně nikam jinam a tady ty dva bojou s tím kanonem tady dole. Ježíš, jde se na ten kanon dolů. To nedáme. To jsou dementi. No, to jsou dementi, ty vole. Fakt. Ach jo. Takže jsme to nedali, no. Ach jo. To jsou dejové. No. Ale vyhráli jsme. No, takže toto by bylo pro dnešní let's play všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, tak mi napište dolů do komentářů, co bych měl zlepšit. A já se s vámi loučím, mějte se a zatím čus.